Ahoj, tak zítra vás chci pozvat na další závod Brdského poháru. Je to ten nejtěžší závod, který jsem kdy běžel. A je to Brdská stezka, 50 km. Start je v Mníšku, cíl opět v Mníšku pod Brdy. Trasa vede po silnicích a terénních cestách. Teda 50 km, takže je to ultramaraton. Nikdy jsem neběžel více jak maraton, který jsem zvládl, si myslím, dobře, bez žádných větších problémů. S tím, že jsem si to šel zaběhnout, žádný časový limit jsem tam neměl. A k tomu budu přistupovat i stejně zítra, že si to budu prostě zaběhnout hezky, tu trasu si vyzkoušet. Takže kdo bude chtít, může se jít podívat na start nebo cíl. Na trati budu určitě 5 až 6 hodin. Bude to určitě náročný, je tam hodně stoupání, klesání. Takže to bude určitě nejtěžší můj závod, co jsem kdy běžel. Telefon budu mít u sebe, v malém baťušku s vodou a nějakým občerstvením. Takže určitě udělám i video nějaký ze startu na trase, jak mi to bude. A jak mi to bude chutnat, tak budu točit. Takže určitě odebírejte moje videa, sledujte, sdílejte a zase příště ahoj. Dávám vědět, jak to dopadlo. Ahoj.